Dobrý den, vážení diváci, vítejte u našeho magazínu z Olomouckého kraje. První reportáž bude o mezinárodních projektech, pak se podíváme do Litovle, kde odhalili sochu jedné významné osobnosti. Podpora vědy a výzkumu, vzdělávání, podnikání, životního prostředí, mládeže nebo občanské společnosti. Na mezinárodní projekty v těchto a dalších oblastech je možné čerpat peníze přímo z Evropské unie. Žadatelé mohou být různí, záleží na tom daném programu. Jsou to od vzdělávacích institucí, různých výzkumných center, podnikatelů, malých a středních podniků, škol, měst. Vždy ale musí mít tyto subjekty partnery, kteří jsou z jiného členského státu Evropské unie. Peníze je možné získávat v rámci tzv. Komunitárních programů. Letos se do nich zapojila třeba Pedagogická fakulta Univerzity Palackého Olomouc s projektem Vzdělávání dospělých. Okresní hospodářské komoře v Přerově jsme zprostředkovali partnery pro její projekt do výzvy Leonardo, nebo městu Jeseník jsme pomohli vypracovat žádost, kde si žádali o financování mezinárodních sportovních her pro děti a mládež. Konkrétním příkladem, kde už komunitární program funguje, je informační centrum mládeže při Cyrilometodějském gymnáziu v Prostějově. Například z programu Mládež v akci mají financovánu dobrovolnici, která v současné době pracuje v Prostějově, učí kurzy anglického a francouzského jazyka a rok zdarma pobývá v Prostějově. O možnostech komunitárního plánování se uskutečnil v Olomouci seminář. Připravil ho sdružení OK4EU, jehož zakládajícím členem je Olomoucký kraj. Ty finance se pohybují od například 10 000 eur až do 1 000 000 eur nebo případně 10 000 000 eur a ve většině případů je potřeba spolufinancování. Teď se připravuje rozpočet na období let 2014 a 2020. V závěru roku se mají začít vyhlašovat první výzvy k podávání žádostí. Například Evropa pro občany nebo Erasmus+, budou vyhlášeny výzvy v Horizonu 2020 na vědu a výzkum, ale také pro životní prostředí Life+, pro zaměstnanost Progress a podobně. V Litovli byla odhalena socha jednoho z našich nejslavnějších sportovců, který se ještě za svého života stal legendou, Gustava Frištenského. Silný jako Frištenský, přísloví, které zlidovělo a dodnes tohoto slavného zápasníka připomíná. Stovky lidí se přišli podívat na odhalení jeho sochy před litovelskou sokolovnu. Především je to člověk, který opravdu byl světoznámý. Projezdil celou zeměkouli, zápasil, všude vítězil, ale všude se hlásil k naší české zemi, takže je to symbol opravdu vlastenectví a síly nejenom fyzické, ale jak jsem řekl, i té síly morální. Frištenský se do Litovle přiženil a měl za manželku dceru prvního sládka litovelského pivovaru. Napřed jako amatér a pak 36 let jako profesionál vyhrál tisíce zápasů. Později na Litovelsku hospodařil, podporoval rozvoj sportu i školství. Bylo celkem jasný, že tohle ten úkol si říká o víceméně klasickou, realistickou sochu. Všichni chtějí mít toho svého Gustava jako živýho. Neobvyklá podkova u jeho nohy připomíná dobu, kdy se začal učit na kováře. To tajemství a takovej vtípek v tom má být, jako má to mít tak trošku jako veselější konotace, takže nakonec jsem to tam, jako musím říct, schutí dál. Na zhotovení sochy se podílelo město Litovel, sponzoři i Olomoucký kraj. Ta realizace se připravovala, dá se říct, několik let a já jsem velmi rád, že i Olomoucký kraj a my jsme mohli přispět k tomu, že nakonec se to úsilí mnoha leté podařilo. Na odhalení Frištenského sochy byl přítomen i jeho synovec stejného jména, který žije dlouhá léta ve Švýcarsku. Když jsem tuto zprávu se dozvěděl, tak jsem neváhal a okamžitě jsem si objednal letenku, abych se zde osobně zúčastnil. Iniciátorka vzniku sochy je praneteř zápasníka Frištenského Zdeňka Frištenská, ředitelka Litovelského muzea a autorka knížky o jeho životě. Věří, že se snad podaří splnit i její druhý plán, instalovat v muzeu expozici o Frištenském. Všechno má připraveno, chybí jenom peníze. A to je všechno, mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji na viděnou.